Čus, máme Radovo 20 Pro, dneska vás vítám u dalšího videa a dnešním videu to jsou opět nové jedničky na Kové Play. Nezapomeňte dát like, odběr a jdeme na to. No yes. Jak vidíte, prvního týka jsem porazil a jdem na druhého. Budu vás se střídat, takže teďka dám třeba domácečka, pak dám tři Skywarsy, a pak zase třeba bude tu HCčka. Uvidíme, jak se mě bude chtít dneska hrát zrovna. Jo, tenhle týpek je dost dobrý. Nice, ale tak se ho porazil. Scout 3, ten bude podle mě taky dobrý. Když spíš asi ne, protože no skin, ale nemám nic proti no skinům, protože někdy jsou no skiny dost dobrý. Nice! Takže teďka půjdu Skywars, nějaký Jomis, má ještě rybářský klobouk. Jo, bedla on má. Má to vyrobený, protože hráči s bedlionem většinou jsou dost dobrý. Nemám nic. Ok, tak já mu dám aspoň tohle. Má jako hezkou kejpku od Trospeho, jo. Já mám jako taky hezkou, myslím. Sakra. To nevadí. Další hru snad vyhraju, jo. Mikulásek. Easy. Tenhle skok je jako docela dost lehký, ale musíte jenom ho umět. What? Tohle mě přišlo trošku jako hacky, ale nejsem si jistý, jo. Pojď. Jo, jakože asi má hacky, jo. Ale nejsem si jistý, jo. Sakra. Moc dobrý věci mi zatím ne, ale... Mám nice skok, nice. Sokra, ondelukem. Ondelukem, ondelukem. Pojď. Yes. Nice, porazil jsem ho. Jo, vlastně teďka byl tu lásačka. A pak dám asi ještě jedno, taky ty tři. Skyborsky. No tak na tohle si musím dávat pozor, protože na začátku a na konci má XK. To je vždycky profíky, když má na začátku a na konci XK. Tak nám se to asi taky, aby prostě si, aby mě neporazil. Mocně nejde lukem. To asi jde vidět. Oh, nice. Jo, ten se sní jablíčko. Pojď. Sakra! Ok, GG.
Jakub Loaser. OK, jdu na to. Nice, pojď. Zatím ho docela rozdávám. Že to možná být, má být lůzda. Jakože až tak špatný není, jo. Chill boss? Dívku, ne. Proč jdeš hned ze začátku lukem? Nice. Jo, teďka Skywars. Marek 28. Tak. Nice. Pojď, Marku. Měl jako docela dost lagy. OK, medfo. Vždycky mám rád čestky, ve kterých je extrémně moc věcí, jako třeba v týhle. XD. OK, takže teďka jenom tak jsem dal Skywars, ale to je jedno. Když tak o jedno víc. Takže jo. Budu se portnout tamhle. Já budu trošku trolet. Tak ne. OK, do dnešního videa je to všechno. Dejte like, odběr, čau!